Vladimír Glázer, host mého dnešního dopoledního M-rádia. Povídáme si spolu o gurmánském festivalu Karlštejnsko, jehož je ředitelem. A my jsme se mimo mikrofon dostali do zajímavé diskuze a Vladimír mi prozradil, že se bude otevírat taky, že se budou otevírat vinařské sklepy na Karlštejně. To znamená, že se bude konat taky prohlídka. Můžete nás pozvat, můžete nás nalákat na konkrétně tuhle věc? Tak, jak jsem říkal, tak tam jsou zvláštní vinice. K těm vinicím samozřejmě patří sklepy a ty sklepy jsou plný vína, plný různýho vína, zajímavého vína. I když nejsme zcela vinařská oblast, někdy prostě ty vlhká odberunky a chlad udělají svoje a ty vína nedojdou a nedozrajou. Ale dá se tam vybrat velice dobrý a zajímavý nějaký kousky. Ty sklepy navštívíme 5. února odpoledne a v podstatě každý, kdo bude chtít a na koho se teda dostane, ono to není nekonečný množství, si lidi nepojmou sklepy, tak si bude moct prohlídnout celou technologii, sudy, to, jak to víno putuje z vinic. Tam ještě se zachovaly zbytky takové zvláštnosti, což je vínovod, takové trubky, které převádějí víno sem a tam z místnosti do místnosti, což dneska už není funkční, ale kdysi to funkční asi bylo a prostě nikde jinde jsem to neviděl. No a samozřejmě součástí toho je i ochutnávka toho, co se teda nejlepšího na Karlštejně urodilo. Ano, jak si člověk může to svoje místo pojistit, pokud to opravdu stojí? No tak u některých akcí, jako je tohleto, nebo některé večery, tak je potřeba si zarezervovat místo na internetu nebo prostě přes telefon. Takže www.karlštejnsko.info a tam jsou všechny informace. A veškerý podrobnosti. Super. Tak jo, my se přihlásíme ještě za malou chviličku. Teď se pojďme obrátit zpátky k muzice. Tamara Melek a Fingerprints. Už za chvilku na MR.